Takže říkej. Takže tady máš vstupní voltmetr, ten se napojí na vstup RC článku, který je zapojen tady. Na kladnou hodnotu se připojí jeden kanál osciloskopu, na zem se připojí druhý ten. Druhý kanál se připojí na výstup, jak můžete vidět zde, a také druhý voltmetr na výstupu. Prosím vás, deníku právo, bez komentáře. Ano, tady je zase opět kladná hodnota, tady je opět jakoby zem. Všechno se pak zobrazuje na osciloskopu, na generátoru nastavíte amplitudu na 6 V a měníte frekvenci. Měříte vstupní hodnota, ta by měla být konstantní a výstupní hodnota by se měla měnit. Výsledná data se zobrazují na osciloskopu, kde měříte jakoby posun. Jo, taky na tom osciloskopu pak si to se řídit jakoby do jedné liney. Jo, aby to prostě sedělo, abys to dobře viděl. Jen tak, protože telefony náhradní. Dobré, jo, všechno. Ještě to, jak to je zapojené ze všech úhlů. Tak. Ano. Už to mám asi ze všech úhlů. Ne, to se